Deme. Thank you. Bye. Goodbye, sir. Have a nice day. Včera Jakarta. Tak my se dáte tady 20 minut, tak nějak, já mám 8, tady to bychom si srovnali čas, takže 8.20. A jdou zpátky. Holandský koloniální styl. Dovnitř se nemůže, protože slouží státní účelům. PM. Kalian lewati itu apa? Skill ya, cek aja kok lewati. More sweet than the rest. To jsou banány? Banány obalené v papíru. Aha. A tam se to smaží v tom, jo? Jo. To je jak česnek. No. Dobré. Okay. Dobré. Dobré.
Pojď to. Lidé na futbol, ano, futbol. Tady jsou slepičky nakažené, dobré, to je. Ty dobky jsou stejné. Podle stejného vzoru vždycky jsou udělané z bambusu, to jsme viděli už tam. Tady jsou ty dvě sopky. Pěkně činé, jak to bublá. No, už se to vaří. Máš tak, jo? Ale smrad to je pěkný. Borobudur. The reconstruction of all the statues broken, the Borobudur is not true. On je podobný tvarově. Thank you.